Prima uvádí v hlavních rolích v českém znění Jan Šťastný, Martin Sobotka, Marcela Nohýnková, Terezie Taberiová, Petr Oliva, René Slováčková, Jakub Sajc. Doktor z hor, nové příběhy. Cizí srdce, první část. Romane, je volná koupelna? Jo, je volná. Připomínka máma narozeniny. Hodně štěstí, milá mami, hodně štěstí, zdraví. Díky, díky. Mami. To je od vás moc milé, ale já zrovna nemám moc náladu na oslavy. No tak, babi. Mami. Však Martin taky přijede. Už celé dny se neozval ani jednou. Asi jsme to všechno neměli rozhodnout bez něho. Ale mami, byl to přece tvůj nápad, že se do toho spolu s Anne pustíme. A Lily jde s námi. Jo, jistě byl to můj nápad. Taky jsem to chtěla. Ale nechtěla jsem, aby kvůli tomu Martin zmizel z našeho života. Tak co chceš dělat? No já musím si promluvit s Anne. Až se vrátí z Paříže, musím jí říct, že se musí s Martinem usmířit, abychom se konečně mohli dát do práce. Ty dva a usmířit se, jasně. Babička má pravdu. Je to jediné řešení. Chybíte nám, paní Hoferová, vaše třetí B. Zpět na střed. A otočíme se na druhou stranu. A s úsměvem to všechno bude snazší. Zase zpátky na střed. Záda jsou rovná a přejdeme do předklonu. Levou ruku položíme na zem, před nohy do středu a druhá ruka jde vzhůru k nebi. A zase se vrátíme na střed. Paní Hoferová, není vám nic? Ne, to bude dobré. Potřebujete přestávku? Romane, máš kafe? Jo. Dobré ráno. Podej mi tu konvici. Jak dlouho máš v plánu tohle svým zádům ještě působit? Netuším. Než přijdu na to, jak si v životě stojím. Docela vážně pochybuji, že vyhřeznutá plotinka ti do toho vnese jasno. Ještě to není žádná. Asi víš, že tvá matka má dnes narozeniny. Jo. Máš v plánu jí gratulovat?
Jo, později. Později. Rozumím. Romane, když se pokoušíš dělat, že čteš noviny a přitom se tváříš, jako že mě ignoruješ, tak mi chceš něco říct. Ven s tím. Martine, tohle rozhodnutí neudělali proti tobě. Ne, jen mi to tak připadá. Víš přeci, že existuje jen jediné řešení. Usmíř se konečně s Anne a pohřběte své mrtvé. Romane, poslyš, nemám na to náladu, je to jasný? Martine. Romane, nech toho. Promiň. Tak dobře. Práce volá. Jo. Paní Cítlerová, dobré ráno. Dobré ráno, doktore. No? Paní Hofrová měla před chvílí silné bodavé bolesti v hrudi. Ano? Znáte ji, chce, abyste ji vyšetřili jenom vy. To není na škodu. Paní Hofrová? Zdravím. Fajn, pojďte se mnou. Výborně, to je skvělé. Tohle je vaše srdeční chlopeň. Dobře, tak jo. No, všechno je, jak má být. Normální průtok, žádné otoky a žádné viditelné poruchy funkce. To jsou dobré zprávy. To jsou. Jo. Ještě vám změřím teplotu. No, horečku taky nemáte, takže... Poslední tři kontrolní vyšetření dopadla skvěle. Víte, nedělal bych si starosti. Sportovala jste. Teď vám odeberu krev, abychom mohli zkontrolovat srdeční enzymy. Ano? Ty krátké vlasy vám sluší. Jste teď úplně jiný typ. To byl jen pokus o vtip. Nic se neděje. Myslela jsem, že mi to dodá novou energii, ale... Já už to nechci. Máte všechny důvody k vděčnosti. Dostala jste nové srdce. Nedošlo u vás k odmítavé reakci, takže konec konců můžete vést normální život. Ale není to můj život. Ani moje srdce. Přijde mi to špatně. Chápete to? Okamžik, ano? Pořád má ty své deprese, co? Paní Hofrová stále bojuje se skutečností, že musí žít s cizím srdcem. Když jsem jí řekl, že ho dostane, byla nejšťastnější člověk na světě. Paní Hofrová má ty těžké deprese už skoro 5 měsíců. A podle zkušeností se u takovýchto dlouhých případů začnou dostavovat suicidální tendence. Alexandře, to jsem já. Za chvíli k vám dorazí krevní vzorky paní Hofrové, naší pacientky po transplantaci. Prosím tě, prověř, zda se u ní neprojevují známky odmítnutí. Jasně, Martine. A jaký je? Řekl bych, že ne moc dobře. Trpí totiž těžkou depresí s latentní suicidální tendencí. Apropo, jak se máš ty a Vera? Už musím, zavolám tě. Vero, Alexandře? Da. Překvapení. Chin Kung Bai. Naše píseň. Sedíme v druhé řadě, uprostřed. Mluvila jsi přece o tom, že si to přeješ. Jo, to je. Od tebe. Vážně milé. Dobře, Gregore, tak já se zítra stavím a celé to spolu probereme. Jasný, tak zítra. Lily, dobré zprávy. Gregory je ochoten prodat nám zpátky dobytek. Fakt? Jo. I tu tvrdohlavou? I tu. No. A ty? Jde to? Celkem hodně informací. Nefňukej, chtěla ses u nás přece učit. Říkala jsem, že si to rozmyslím a pomůžu.
Martine! Ahoj. Bratřičku. Ahoj, Hansi. Je mi líto, mám ještě pacienta. Já, kde je? V domě. Bude ráda, že jsi přijel. Jo. O. Skvělý načasování. Mizíme. Ahoj. Ahoj. Ty na tom trváš, co? Překvapený? Ne. Řeknu to, co nejpřátelštěji. Zbal si svý věci a zmiz odsud. To nejde a ty víš proč. Kde je oslavenkyně? Uvnitř. Rád bych s ním mluvil sám. Počkej tady. Takže Hans dal u Petra Geisse výpověď, nebo jak to bylo? Jo, dál ji. A my si mysleli, že jsi přespával u paní Jägerové. Ne. Proč v ordinaci? Nepřespával jsem u Rike, to je jiné téma. To sem vůbec nepatří. Mhm. Takže, musíš si promluvit s Anne. Už jsem to říkala i Hansovi. Nemůžeme budovat budoucnost statku, dokud si vy dva nepromluvíte. Mami, já vůbec nechápu, proč to jde jenom s ní. No, protože ona přinese svá pole a protože díky tomu nebudeme muset kupovat drahé biokrmivo. Dobře, to je důvod. Ale ona je má bývalá a já nemám chuť bydlet se svou bejvalkou pod jednou střechou. To je taky důvod. Bože, no tak si měl hold tu Arturovu kartu nechat zmizet, ale ne, ty jsi musel dokázat, že ty jsi ten silnější. Co? Moje matka mi radí, abych dělal ilegální věci? A moje matka chce, abych přišel o práci? Ty, kolikrát už si pro své pacienty riskoval svou práci, to, he? Kolikrát? To bylo něco jiného. Ach tak, to bylo něco jiného. Měl jsi to ale udělat i pro Anne. Jen jednou jedinkrát a měl bys spokoj. Skončila jsi? Ne, neskončila jsem. Teď se musíš smířit s následky. A přestaň konečně z toho vinit všechny ostatní. Jestli Anne s tebou o tom bude chtít mluvit, očekávám od tebe, že ji vyslechneš. Dobře, teď jsi skončila. Jo, teď jsem skončila. Ráda tě vidím. Ahoj. Proč se neozýváš? Mám komplikovaný život, vždyť víš. Jistě není snadné žít s bývalkou na statku. Spím v ordinaci. Proč ne u mě? Protože se s tím vším musím vyrovnat sám. Jestli to chceš skončit, tak to řekni. O to vůbec nejde, Rike. Ano. Mně o to ale jde. Mně ale ne. Můžeš se nastěhovat ke mně? Jo. Modrá ti sluší. Lochlere, uvidíme se v úterý v 11. Díky, naschle. Dobré ráno. Dobré ráno. Co máme? Pan Anzinger už nějakou dobu čeká, ale chce mluvit pouze s vámi. Má tady kartu? Ne, říká, že tady není jako pacient. Mhm. Už volali z laborky? Ne, ještě ne. Tak jo, pane Anzinger. Lanzinger, Michal. Lanzinger. Pojďte, prosím. Posaďte se. Paní Bornholmová, mohl bych dostat kafe? Hned to bude. Sem? Prosím. Takže,
Pane Lansingrem, co si přejete? Moje žena, Ricarda, před 5 měsíci přišla o život při nehodě. Nedaleko Salzburku, kde jsme spolu bydleli. To je mi líto, já... Díky. Ricarda byla velkou zastánkyní dárcovství orgánů a já vím, že její srdce někdo dostal. A od té doby, co zemřela, se pokouším zjistit, kdo ho dostal a zda se mu daří dobře. Chápu. Pane Lansingre, taky jistě víte, že údaje o dárci stejně tak jako údaje o příjemci jsou tajné. Ale kromě toho se ptám, jak jste přišel na mě. Pracuji u policie, abyste věděl. Tedy konkrétně na správním oddělení. Ricarda byla má kolegyně. Na jedné hlídce šlo o rutinní kontrolu. Srazil ji náklaďák a později na klinice v Salzburku diagnostikovali mozkovou smrt. No a tam jí také odebrali srdce. Přes leteckou službu se mi podařilo zjistit, že hodinu po odebrání orgánu odletěl vrtulník od univerzitní kliniky v Salzburku, a to přímo do nemocnice Schwarz. Pátral jsem tedy dál. A od dnešního rána mám také 2 jména lékařů, kteří přesně v ten den předali transplantačnímu týmu pacienta. A to je doktor Alexander Kahnweiler z místní kliniky a tohle jste vy. Doktor Gruber. Já... mám... Karta paní Hofrové k podpisu. Díky. Děkuji. Pane Lansingre, velmi dobře chápu, co svým hledáním sledujete. Ale bohužel vám v tom nemohu pomoct. Zlato, to jsem já. Poslyš, Bea šla domů se 40 horečkou, tak jsem za ní vzala noční. Vím, že jsme si chtěli užít večer na gauči, ale... Tak zítra jo, slibuju. Miluju tě. Pusu. O 2 hodiny později volali kolegové. Já se prostě chci jen ujistit, že její smrt nebyla marná. Chci s tím příjemcem jen promluvit. Prosím. Pane Lansingre, já vám nemůžu pomoct, protože vám pomoct nesmím. A prosím, abyste to pochopil. Ještě si to promyslete. Tak já teď ještě půjdu navštívit pana Kahnweilera. Pane Lansingre, kolega Kahnweiler vám taky nepomůže, pane Lansingre, protože vám pomoct nesmí. Já to Ricardě dlužím, doktore Grubre. Ani vy, ani on mi v tom nezabráníte. Je v pořádku? Tohle jsem ještě nezažil. Kdo to je? Doktor Kahnweiler. Alexandře? Martine, můj příteli. Přišly laboratorní výsledky paní Hofrové. Zánětlivé parametry zvýšené, gamaglobin zvýšený. Může to být neškodná infekce, ale taky začátek odmítavé reakce. Při tom, co má za sebou, jde rozhodně o oprávněné podezření. Takže jí radši rovnou dáme antibiotika. Vysokou dávku kofidronu, ne? Jistota je jistota. Laborka ještě prověří srdeční enzymy. Jo, dobře. Přesně. Poslyš, objeví se u tebe jistý pan Lansinger.
A naše pacientka, paní Hofrová, dostala srdce jeho zemřelé ženy. Jo. A on se teď snaží zjistit identitu příjemce. Rozumíš? Co, prosím? Jo, buď k němu, prosím, milý. Myslím, že se tak snaží vyrovnat se smutkem. Kofidron, intravenózně dvakrát denně. Řeknu to lékařům. Dobře. Pokud jde skutečně o odmítavou reakci, najde paní Hofrová jen těžko mentální sílu s ní bojovat a ani vůli. Tohle už jsem bohužel u pacientů zažila. Paní Cítlerová, snad je tu možnost vnést do celé věci nový aspekt. Co by se stalo, kdyby se Hanna dozvěděla, kdo byl dárcem? Promiňte, ale chcete mi snad navrhnout, abych se vloupala do databanky? To vůbec není třeba. Manžel zemřelé dárkyně byl u mě v ordinaci. Co, on? Přišel ke mně, ano. A chtěl vědět, kdo je příjemce. A já se vás ptám, kdyby se ti dva setkali, bylo by setkání pro paní Hofrovou prospěšné? No jo, my... Mohli bychom tak samozřejmě dosáhnout nového emocionálního vztahového bodu v jejím životě a vylákat jí tak z jejího izolovaného postoje. Byla by to možnost, ano. Ale upřímně řečeno, nevím, zda je to vůbec legální. Kde není žalobce, není soudce. A když dá souhlas... Což si nemyslím. Nikdo by na vás nemohl, vždyť jsme opatrní. Zdravím. Ahoj. Jak se cítíte? Ta bolest v hrudi už se neobjevila. Poslouchám hudbu, co jsem nesnášela. No, to není dobré. Mám špatné zprávy z laboratoře. Zjistili známky začínajícího infektu. Takže teď dostanete antibiotika a... podle toho, jak budou vypadat další výsledky, budeme muset provést vyšetření na klinice. Takže odmítavá reakce? Ne nutně, ale musíme rychle zjistit příčinu toho infektu. A když na tu příčinu nepřijdete, mé tělo to dárcovské srdce odmítne. Ano, přesně tak. No co? Tak prostě umřu. Vlastně bych byla už dávno mrtvá, kdybyste za mě tolik nebojoval. Ano. Bojoval jsem za vás, protože přede mnou stála mladá, pozitivní, životem kypící žena. Jo. Jak se člověk splete? Jo. Tehdy jsem vám pomohla a teď mám prosbu, abyste vy zase pomohla mně. Mám problém. V ordinaci mě navštívil jeden muž. Muž té ženy, které vděčíte za život, vaší dárkyně. Já myslela, že je to vyloučené. Já taky, ale seděl proti mně a prosil. Rád by se s vámi skontaktoval. S příjemkyní. To by mi tak chybělo. Ano, možná. Ten muž přišel o svou ženu při nehodě. Ze dne na den. V ordinaci vyndal mobil a pustil mi poslední hlasovou zprávu od své manželky. Myslím, že najde útěchu, když uvidí, co se stalo se srdcem jeho ženy. Rozumíte? Je to nějaký váš psychotrik? Ne, nepoužívám psychotriky. Čistý egoismus. Když se s ním sejdete, nebudu ho každý den vídat v ordinaci. Třeba byste se s ním mohla sejít kvůli sobě, kvůli němu... a trochu kvůli mě. Pro mě, za mě. Když myslíte. Pane Lanzingre, tady Martin Gruber. Můžeme se sejít? Super.
Vy jste opravdu zařídil, abych se s tou paní... Hofrovou. Mohl se jít? Ano. Každopádně je to tak. Paní Hofrová je právě teď v psychologické péči kvůli depresím. Ty deprese má, protože nebojuje o svůj život se svým novým srdcem, nýbrž proti němu. Chápete to? Mhm. A ta psycholožka se jí pokouší pomoct, aby své srdce začala vnímat v novém kontextu. Víte, co myslím? Jako, aby to pro ní už nebylo jen nějaké anonymní srdce. Aby nebylo anonymní, aby si ji mohla spojit s něčím pozitivním, přesně tak. A co když řeknu něco špatně? Toho bych se nebál. Mluvte o počasí, o sobě. Prostě si povídejte. A na tyto vaše rozhovory bychom pak s kolegyní mohli navázat. Tak dobře. Tak jo. Vždyť jsem to chtěl. Ano. Chtěl jste to. Tak můžeme. Co, teď? Ano, hned, pojďte. Ale já... V pořádku. Zuzano, napíšeš mi to? Ano. Díky. Máte auto? Jo. Takže vy pojedete za mnou. Dobře. Zatím. Můžeme? Jo. Oblíbené místo paní Hofrové. Cítí se tu v bezpečí. Hezké. Doktor Gruber vám to vysvětlil. Úplně normálně si s ní promluvte. Dobře. Jo. Zdravím. Zdravím. Je to zlý? Co? Ne, vůbec ne. Ačkoliv. Váš účes. Tím se přece proslavila ta supermodelka, Giovanna... Giovanna Hamiltonová. Tak vy se v tomhle vyznáte? Ne. Ale Ricarda, má zemřelá žena. Ona se chtěla nechat ostříhat stejně. Co, nemyslíte vážně, že ne? Dokonce už se objednala. Je mi moc líto, že vaše paní zemřela. Jsem vám vděčný, že jste souhlasila se setkáním. Doktor Gruber umí být velmi přesvědčivý. Jo. Pravděpodobně bych asi jiné srdce nedostala. Nedaří se vám dobře? S Ricardiným s dárcovským srdcem? Prostě mi to celé nepřijde nějak správné. V terapii mám najít obraz toho, jak se sama vidím. Jako supermodelka Giovanna. Říkala jsem, že můj dosavadní život mi
Připadá jako fotoalbum s černobílými fotkami. Fotkami z dávné doby, co se mnou nemají nic společného. Máte rodinu? Jen ex-přítele. Proč? Proč jste se rozešli? Taky byl jen černobílá fotka. Já jsem doufala, že přežiju. Že budeme mít děti a zestárneme spolu. Vezmeme se. Ale po té transplantaci to všechno najednou zmizelo. Dokonce mi ani nechybí. No jo. Vypadá to, že jsme oba někoho ztratili. Byste chuť, že bych vám ukázala zdejší zahradu? Je vážně krásná. Dobře. Můžu vám říct něco o Rikardě? Co? Já vám ukážu zahrady starého kláštera a vy mě budete vyprávět o své mrtvé ženě. Ještě, že tohle není randy. A když v tomhle políčku vynulujeme náklady na nákup krmiva, tak tady dole uvidíš, jak se to hned projeví na zisku. Aha, páni. A zisk rovnou investujeme do kvalitního dobytka a rozšíření maštalí. Do 2 let na tom budeme mnohem líp než kdy dřív. Skvělý. Právě jsem mluvila s Lisbeth. Máš se usmířit s Martinem, abychom se do toho konečně mohli pustit? Ale já nevím jak. Chci tu jen dělat dobrou práci a vydělávat slušné peníze a neplánuju tady věčně bydlet. Jakmile to půjde, něco si pronajmu. Ale jak to vypadá, tak to ještě chvíli potrvá. Hele, mohli bychom zatím Anne zařídit pokoj v podkroví. Je to sice práce, ale pak by měl Martin aspoň zpátky svůj pokoj. Ale Martin se nevrátí, dokud tu budeš bydlet. A ani dokud tu budeš pracovat. Lily, je to má poslední šance, jak se zbavit dluhu. Já vím. Ale s Martinem to musíš vyřešit. Rozhodně předtím, než vám podepíšu výuční smlouvu. Lily... Martin teď bydlí u té Riken, nebo? To jsme si taky mysleli. Jo. Ale jak se zdá, tak nocoval v ordinaci. Jestli své rozhodnutí nezmění, co bude z plány? Co budeme dělat? No, já už jsem dal u Petra výpověď. Tyhle peníze potřebuju úplně stejně jako ty. Martin se s tím musí vyrovnat. Pak bych navrhovala, abychom týmovou poradu udělali v pátek odpoledne. V 5? Dobře. Zastav se fakt u mě. Jako psycholožka bych řekla, že vás ta zpráva nesmírně zaujala. Aha. A jako člověk? Že mi do toho vůbec nic není. Přesně. Už ty dva vysvobodíme. Jo. Byli jste spolu šťastní? Velmi. Ale pak jsem onemocněla a... No, zbytek už znáte. Je mi to vážně moc líto. Je opravdu milé, že to říkáte. Prosím.
Co kdybychom nechali toho vykání? Co říkáte? Přeci jenom mám srdce vaší ženy. Chtěla bych setkání s paní Hofrovou bezprostředně probrat. Dobře. Michal. Hana. Zdá se, že si rozumějí. Náš čas asi vypršel. Chtěl bych znovu poděkovat, že jsem vás, že jsem tě směl poznat. Neměl jsem klid, když jsem nevěděl, co se stalo s tím srdcem. Bije v těle jedné traumatizované 28-leté učitelky, která pár měsíců žije v psychiatrickém ústavu. Ale aspoň má stejný účest, co chtěla tvá žena. Hodně štěstí. Aby ses odsud rychle dostala. Sice nevím kam, ale... díky. No. Jaké to bylo? Celkem dobré, řekl bych. Tak jo. Tak co? Zvláštní. Když jsme se loučili, tak jsem najednou ucítila srdce. Jinak než obvykle. Byl to celkem hezký pocit. Hana, tedy paní Hofrová, říkala, že jí čekají nějaká vyšetření. Ano, snad budou výsledky negativní. A co když přeci jen dojde k odmítavé reakci? Pak uděláme všechno, co je jen možné. Ale teď doufám, že setkání s vámi, paní Hofrové, mentálně trochu pomohlo a dalo jí sílu. Hodně se smála. Ano? Dobře to dopadne. Děkuji vám, nikdy vám to nezapomenu. Já děkuji vám, rozesmál jste paní Hofrovou a to je cennější, než si umíte představit. Já myslel, že Ricarda je jediná žena, kterou rozesměl. Naschle. Tak, tady prosím. Pan Peters. Paní Dreisaitlová, rád vás opět vidím. Zdravím. Zdravím. Jste tu zase na pracovní cestě? Ne, já nejsem tady kvůli práci. Já jsem myslel, že bych si tu mohl udělat dovolenou. To je hezké. Neměla byste volný pokoj? Ano. Jak dlouho zůstanete? To přijde na to, řekl bych. Pak tedy... Alexandře, co je? Martine! Poslal jsem ti mailem laboratorní výsledky paní Hofrové, ale nevypadá to dobře. Hned se na to podívám. Tak jo, díky. Zámecká klinika. Cítlerová? Tady Martin Gruber, bohužel nemám moc dobré zprávy. Mám tady... Právě teď před sebou laboratorní výsledky paní Hofrové. Potvrzují, že paní Hofrová má výrazně zvýšené srdeční enzymy. Následující plán by tedy byl, že paní Hofrové co nejdříve provedeme CT srdce a kateterizaci. Přeci jen odmítavá reakce. Trochu tápeme ve tmě, ale celkový obraz teďka vypadá jednoznačně. Ještě jinou otázku, paní Cítlerová. Jak paní Hofrová zvládla to setkání s panem Lansingrem? Dobře. Snad až moc dobře. Když o něm vyprávěla, doslova jí zářily oči. Jako člověk bych řekla, že se zamilovala. Aha. No jo. A jako psycholožka? Je na nejlepší cestě, aby se u ní vyvinula přenosová neuróza. Věří, že to srdce v ní chce zpět k tomu, koho kdysi milovalo. Zní to sice romanticky, ale má to blízko k vážné poruše. Mohla byste jí ke mně přivést? Rád bych udělal ultrazvuk a odebral jí krev. Ano, jistě. Díky, paní Cítlerová. Naschle.
trochu předklonit? Výborně. Tak jo, dobře. No, jak jsem říkal, srdeční chlopně jsou v pořádku a srdeční stěna také. Tady dole ta světlá oblast ukazuje, že se vám v srdci vytvořila jakási tekutina. V čem je problém, když je všechno v pohodě? Podle laboratorního vyšetření něco není v pořádku. Rád bych vám tedy ráno na klinice udělal CT srdce a následně také katetrizaci. To znamená, že na klinice provedeme biopsii srdečního svalu a pak podle laboratorní analýzy doufejme, zjistíme, co způsobilo zvýšení srdečních enzymů a zánět. A pak... Takže brzy mi bude mnohem hůř, je to tak? Já doufám, že ne, ale je to rozhodně možné. Teď bych vám rád odebral krev. Smím? Zvláštní. Co pak? Ještě ráno mi bylo úplně jedno, jestli umřu. Vážně, bylo mi to úplně jedno. Dobře. A co se stalo? To by pak... Michaelova žena umřela úplně nadarmo. Že jo? Lze se na to dívat také méně melodramaticky. Nemyslíte? Můžete zavolat pana Latzingera? Prosím. Proč? Já bych ráda, aby byl u toho. U těch vyšetření. S první částí vašeho plánu jsem souhlasil, ale zcela jistě nepůjdu do druhé. Mně je celkem jedno, jak tomu říkáte, zda přenosová neuróza nebo zamilovanost. Fakt je, že přítomnost pana Lansingera jí prostě dělá dobře. Takhle ještě ztratíme kontrolu nad situací, protože vůbec nevíme, jak bude pan Lansinger reagovat. Co když toho na něj bude najednou moc? Stát při ní při těch vyšetřeních, co když uteče? Pak se ona kompletně zhroutí. Řeknu, že jsme se panu Lansingerovi nedovolali a že to budeme dál zkoušet. Dobře? Konec první části. Na českém znění spolupracovali překlad Blanka Dobrá, dialogy Pavel Vondrák, zvuk Milan Blažek, produkce Tereza Hůžvicová, Leoš Lanči, vedoucí výroby Kateřina Malá, vedoucí dramaturg Daniel Košťál, šéf-producent Jaroslav Richter, režie Michal Michálek. Ve studiu Media Promotion Dubbing, člen skupiny Media Group, vyrobila FTV Prima, společnost s ručením omezeným, 2017.